chytí a všichni utíkáme. Pojďte. Hurá, hurá, utíkají. Hurá, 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 hurá. Míra, hurá, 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 hurá. Jděte tam, co si ho páčí. Pojďte, vy jste taky utíkal. A... Pojďte, jo, pojď. Ještě, ještě, ještě. A kde máme paní Nikolína. Nikolína, hurá. Úžasný, ano, já jsem Nikolína Oubra. To je krásné jméno. Ty to nedá, já to musím zkusit. Myslím, že jsem si odtrhla boty. Hlavně, že ne klasníky. Já jsem myslel, že s ním trošku takhle zaskočí. Tak to, že si předtím ty dvě uměla, tak to neumíš. No, tak jsem šlapla na... Jsem neskoušel dvě nikdy. No, on, co? On dělal jako prosím. Jsem neskoušel dvě nikdy. Krteček jsem dneska zapomněl chudák na sadu. Ne. Pořád pozor. Filák to má se pokouší o nevydanost. Pojď. Ty, on nejde to. A proč ne? Protože si to štíme. Tak najde pokožce. Oni ti to naskočil. Víš, proč to nejde? Za A byl B a za B, jak se to štíme. Zapomněl na startu dneska. Jo, oni jsou ze šikma, no. Jo, oni jsou tak oni se držej, že jo. Zájemně. No nevadí, no. Však to nikdo v životě nedokázal na světě, tak... To bych byl jediný na světě, to zas nechci, jako... Já se nevěděla, že to může číst, já se to učím na spaměně jak blba. Jmena oleluje se Julien, naoleluji já. Svišť. Sice svišle, vysle. Ta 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 jsem si je nařezat a dá tam tři, ty vole, to by čuměli. Fuj. Tady je hřebík na zemi. Ten hřebík bude určitě z toho. No, to říkám. Ach jo, to se tady všecko rozpadne za chvilku. Tím pádem, když to je hřebík, tak to musí být i to, ne, matička někde. To není možné. Asi od toho, ty Tomasi, dívej se, vypadl ten... To už tam leželo. No já vím, ale tak to muselo vypadnout jedině z toho lehatka. A já neříkám, že jsi to udělal ty, já říkám jenom, že... Já se pak podívám to, kde to chybí. Ale že to chci schovat někde, kde to zase ne, nestratíš. Dej to k tomu, já to tam našroubuju. Já zjistím, kde to chybí a dám to tam. Bo já už jsem to zkoušel, ale když chybí hřebík, ne, tak musí chybí matička někde, ne? A to není hřebík, to je šroubek. Tak šroubek, tak musí jí... Ne, ten našroubovaný do dřeva, tam jsou vruty. Já to dám do šuplíku tady, já to nikdo nevezme. A nevím odkud, bo jsem to tež nenašla.
Že ani pindia to nežere. Maso, vomáčky, guláše, ty vole. A česká kuchyně je vomáčka? No, já ji nesnáším českou kuchyni. Nebo jám ze všech nejmín. Nebo jako dám si, ale ne tak často jako tady, víš co? Knedlík furt. Furt? Knedlík tady byl jednou? Jednou, jo. Jo. Rejže není vůbec. Ta je nejvíc. A těstoviny. Nejvíc jsou brambory, těstoviny, tak brambory mi chutnají. To je moje oblíbená. Dneska je fakt zima, ty bláho. Ta-ra-ra-ra. Viď? Protože venku je jako hrozně sichravo. Takový, taková, maková, divočina. Já postavím chtěl bych pro tebe. Děcka, prosím vás, nesměste nikdo ty mušty, já udělám bůřní hlášt, nic jiného se nedá dělat, jo? Fakt to nejde. No, jdu dělat buř guláš. Ale ty v pasti, myslela jsem čaj nebo něco. Ne, ne, ne. Takový schody do nebe. Postavit chtěl bych pro tebe. Někdo, kdo má v zadku černochy. Tak to byl jsem asi já. Aspoň, že se přiznáš, to je polehčující okolnost. Je hrozná kosa, víš? Jedno, ona mě seřve stejně. No, to je pravda. Jo. A noční můra přijde vícekrát. Prosím, dělej, mi nikdo nesní pyré. Než mi vyhrá. Jaký pyré? Jo. Tam je rajčatový, protože můžu jedině takový dělat buří guláš. Does he love me? I want no, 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 no. Já? Ne, ne, tady malé. No, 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 no. Please, sir. Danke schön. No, no. Romčo, nechceš mi se mnou sto? Nemyslím brambory, myslím si. Nothing you can say or do for me. And I don't want a miracle. You'll never change for no one. I don't want to change for no one. World here. Now I'm strong enough to leave me alone. Till you're strong enough, and now I quit crying. Long enough. Now I'm strong enough to know. But you gotta go, there's no more to say. So, no, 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 no. No matter what you're here. A noční můra přijde vícekrát, když mě krásný růstej, mě tě příškem zpívá. Ja, ja, ja. Macha jedna, pelešivá. Yes.
se uletěla. Ty mrcho. Kde je ta kazajka? Já jsem se do ní chtěla... No, já mrznu před těma dveřma, říkám, kdy už vyleze, abych ji vystrašil. Jsme dlouho neměli buřku, Láš. Jo, tak ty ho děláš dobrý. Potal tě? No jasně, tady jde o to, že já nemusím všeobecně omáčky. Já jenom doufám, že nakazíme celý národ, jakoby. No, ale už aj mě jste s tím nakazili. No, když jste mě nakazili. A kdo s tím přišla, Mirka? Kdo s tím přišla? Kdo s tím přišla, Miru, fakt jít, jako máme po tobě, jakoby. Na jako nejenom mý celý národ, jako ne, jo. Ne, prvně jste přišli s Vladko Lendem a teď z jakoby, jako jo. Z jakoby Vladko Lend. Jakoby zanikl. Ten Vladko Lend jakoby zanikl. A normálně ta krásná Evička, jsem začal to tak jako by uměla sprintovat. Já neopakuju se, to prostě, to je moje slovo, který tam já se chci aspoň jednou cítit jako opravdu blázen. Já jsem se hodně snažil toho slova vyvarovat, tak jsem si dal takový závazek, že ho nesmím říkat. Tak zavázal jsem se, ale občas mi ulítne. To prostě, no, to znamená, já jsem dokázal v tom říct jednou prostě. A co děláš prostě, za jídlo? Prostě. Jo. Normálně mě asi několikrát. Buš guláš. Žonglovala z busty, tak bude buš guláš. A ty, co když řeknou, vraťte to rozpovědu, tak co tam té místnosti. Už je pozdě. Už je pozdě. Půlka je už u pozdě. Já bych chtěla, aby se to vrátilo. Co by si pak no nic, brambory, jenom na pyré. Je mi to velký, viď? Není to moje velikost. Buštíku je. Ne? No, tak mi to ukáž. Ale ty nejmenší brambory. To není pravda, tak lopej. Mám to volný. Ale opatrně mi nerozřízne lopný žebr. Ne, ona záviděla, no. Všimla jsi? Včera záviděla, řekla, že kameru na nakonec měla nejlepší věc. Ne. A dneska záviděla spíš. Bacha, to není závist. Je. Ne. Včera jsem nezávěděla protekce. Včera se nudila protekce. Chudák. Je to protekce? Chceš říct, že to je protekce? Dobrý. Ona už dneska mi řekla, že to mám tady protekce. Já vím, s tím začal? Já. S tím začal poprvé, že mám protekci? Ne, to byl Tomáš, ne? To začal Tomáš, ne? A potom se přidali všichni a když se všichni přidají a všichni zajedno, jenom se všechny, tak jsem poslala, že jsem tam nechtěla stát, jak máš. To dělala. No, ale víš, jak to myslím? Jedu na koni, jedu na koni, jedu na koni, jedu na koni, celý den jako jenom dělat takhle s rukama. No přesně tak. A ty si myslíš, že oni jsou blbí? Boženo, no tak nevím, ale můj sušel. Boženo, Božka, pojď mi udělat, Božka, jedu na koni, jedu na koni. Postav se tu.
Tak se jede na koni, jedna, ochechule, tak se jede, no tak se chytí, čeho chceš. Neboj se, Dobrý nápad, no. Mám úkol. Kdyby ti tady dali míchačku. Ale ty to nechápeš, já se nudím už jenom, že nic nedělám. Já se úplně, víš co? Já jakoby potřebuji, jakoby, rozumíš? Já se úplně, to tělo je úplně... Prosím vás, dejte jí tady cement, míchačku, písek, síto. Hnoj, já vám naštívám třísky. Všechno normálně. I hnůj. I hnůj. To je dobrý nápad, dejte jí hnůj. Občas je tady cítit kravinec, tak je to za rohem. Evičko, si lehtivá, si lehtivá. Aby nám tady dali nějakou to, takový salát. Víš, že byste museli se starat do salátu. Máš na dosela, jsou dostomí. Jo. Sečkej, nestane. Ty, a ten koš strašně smrdí. Jsou tam cigarety. Musíš být opatrný. Škrábej, víš, jak mi to pomáhá, když mi pomáháš? Já vím. A proč mi neřekneš nikdy? Tak jako, ty chceš nějakou práci a tohle je pro mě spíš zábava. V tuto chvíli. Jako to relaxuje. Já nechci relaxovat už, ale už jsem narelaxovaná dost. Chápeš to právě? Já nechci relaxovat. No, to je vidět, že jsi sama sebou. Zdě, i tady tohle, jo? Tohle jo, já vím, jo. Potom, když nejsem blbá, to já to neříkám taky. Takhle normálně a třeba, když uvidíš tohle, tak to takhle dostane, jo? Jo. Když vidíš ještě šupku, tam je to dělá tak, jak takhle tě poučuje, jo? Jo, furt. Jo, v čem například? Ve všem, brambory, maso, když krájím, ona nemá... Taky po ní furt tak řveš? Jak po mně? Nebo po kom víc? Po mně nebo po ní? To nevím. Řekni pravdu, ale... No tak. Po tobě asi víc. A to není zvání, co si zase vymýšlíš tady, děláš ze sebe chudáka. Už budeš jak ten Tomáš. Můžeš mě ke všemu přirovnávat, jen k tomuto... Co mi tam dáváš? Ne. Stejně si... Mně bylo jasný, že by si mě nejradši představil na těch dvou židlích a že mě takhle trefí. No. Hele, kolik už máš těch dřepů, vykašlala jsi se na to. Vykašlala, já je udělám teď. Ne, opravdu 300 aspoň. Hele, pojď sem, Honzo, Honzo. A běž všem říct, že ho nesmí rozdávat. Já už jsem říkal. Nesmí, nikdo. Ne, opravdu, hra je hra. Ty vole, ty jsi taky dobrák. Jako kdyby ty jsi šla. A nakonec tobě jí bude líto zas. No. No, tak jako to není žádná zábava. Jenom když bych chtít jít na malou, ona se bude vymlouvat, ona je mazaná. Bude říct, že chce jít na záchod. No tak pojď. Ty sundáš jí kalhoty, vyčuráš se, zvedneš, utřeší a půjde. Ona je doma už. Ona, pojď, pojď, pojď. Dneska jsou všichni hrozně chcíplí, všiml jsi z toho? Naopak, mám pocit, že všichni mají energii. Energii? Teď je půlka ložnice chrápe v posteli. No ale ta lepší je tady. No to jo, no. To je hlavní. Žena mi pomáhá s cibulí, zatím jsou 4. Ono jí to nikdy nevydrží. Budu potřebovat cibuli a česnek. A česnek ti volou, půjdeme rychle. Tady byla někde kudla.
Ne, fakt to pomáhá, když mi takhle loupeš se mnou, tak to jde rychle, ale se to nezdá. Já vím, že oni budou mít za chvíli hlad, víš co, tak to chci udělat, aby to tam bylo. Dělám to úplně plný. Obětí, no. Jo. S někým, no. Tak samozřejmě vím s kým, ale... Už mi fakt chybí po tom roce s někým to... bejt. Tady včera vyučila věka otázka. Dneska. Cože? Že říkám... Že včera byl člověk od prásk. Jo. A dneska mi se s něm smál. Tak mě olízej, ty. Cože jsi chtěla olízat? Cukr chtěla mu olízat, a hádej kde. Oni to nechtějí vědět. Budeš mít sladký věneček. Promiň. Nic se neděje. Proč jak? Budeš taky brzo blázen. Jsi to ještě příliš krátkou dobu. To se už stává tetka normálně. Všechny drby, co slyší, okecává. Normálně jak to, jak tetka normálně. Začíná chytat úplně všeho normálně. Taková ta typická, co všechno se děje na vesnici, všechno ví. Jo. Nic ji jakože nezajímá, ale ví o všem. Ty budeš hrozná bába, až budeš mít normálně takový. Nebudu, hra, taková nejsem vůbec. Budeš sedět? Mě totiž drby vůbec nezajímají venku, mě je to úplně jedno. Ale tady jo? Tady jo, no tak tady už mi začíná hrabat. A ty si myslíš, že jsi ještě normální? Já v to doufám. Jenže člověk, když si myslí, že je normální, tak není normální. Chápeš? Ne. Ježiš. Fuj. Ale jak to všechno slyší? No nejde přeslech, no. Je vztekla Eva. Co? Jo? Se normálně holím, ale se tady z toho se stydím, no. Vám holím na základě. Počkej, už čtyřka to začne. Dělej, vybažte mě to, oni to už to nechci být. Protože je tady ta obdíka, že to nechci být do zadku a nevím, že chce na záchod. Uvidíš, že bude říkat, že chce na záchod. A to nebude pravda. Počkej, neradí to třeba, ještě na to nepřijde. Ještě je to dobrý, že se ti nechce na záchod a na velkou. Já si myslím, že já si budu muset zpovědnit se taky rozmážu, protože to je to.
Ona mi připomíná ty pohádce z Čerty nejsou žerity tu Evu Krečmerovou. Víš, jak tam hraje? Víš, ne? Jeníčku, takový můžu plakne. Krečmerová, Eva Krečmerová, jak... Já znám tu pohádku. Máchale, ne? Jak ona potom vlastně, on zůstane vlastně, ten dlouhej zůstane s tím otcem a on si pak najde tu z toho zámku, jak tam dělá tu kachlačce, by taká lepší. Ona má, všimni si někdy, když nějak zakvílí, tak ona je celá ona. Ty potvoro chlupata, tam řekne, nevíš? Jo, vím, jaká. Jedna z mých oblíbených pohádek. Tam je to Petře. No, já vím. Dorota Machalová. Je nejvyšší čas k nám do pekla přinést Dorotu Machalovou. Potvoro chlupata. Dorotko, ano. Když to byly pohádky, které mě něco říkají, ale... Já se tyhle taky líbí. Kouknu na ně, nevadí mi to. Cože? Říkám, kouknu na ně, nevadí mi to, no, když je dávají. Tak Vánoce mám spojený s pohádkama, když mám štědrý večer volnej, tak opravdu koukám na pohádky. Jo? Celý den. Už od dětských let. Musím to udělat víc, no. Teď budou všichni vyškrabovat těch pár buřtů, co tam bude, tak je musím udělat na malý kousky. Aby to nemohli vybírat, víš? Jo. No musíš to tak udělat. Tak je rovnou rozmixuju. No musíš to tak dát, jinak oni by vybrali jenom samý dobrý buřty a ten zbytek by měl jenom brambory, ne? To by mi ani nevadilo. Koudelka. Tam byla poslední role Věry Ferbasové. Komediální herečky 20. 30. let. No, oni vysypali cukr do zadku, jo? Já nevím, kdo. Ona má dobrý výrazy, prd a oři, nespal si dneska v knihovně. No a nakonec všechny teda. A víc jich není. Ty je budeš vařit v tom? No já je zatím nechám a já si o všechno nachystám. Já ty buřty restu zvlášť, ono to víc líp provoní, víš, než že jenom tam nakrájíš. Já je opeču na pánvi, sleju část toho tuku. Já se asi vemu dva, protože já to asi udělám rybí prst, víš. Co uděláš dva? Neber žádný buřty, já je potřebuji. Ale já nechci buřty. Dva brambory. Tak dva brambory, ne dvě brambory. Tak dvě brambory. Myslím, že dva buřty ve mi vemeš. Nechci buř vůbec.
ti to říkala Nikol, takhle s těma borštíka má ten špek, tak to jsi neřekla nic, co? Ale když to řeknu já... To mi přišlo usměvný. No, viděl jsem to taky, to myslel sranda. Usměvně. To byla taky sranda. No, to určitě. Ty nic ti nevěřím. Ani nos mezi očima. No, já to by taky ne. Dala tu kudlo, bába. Tady. Aha, tak tam nikam nedává, to jsem dal já. Jsem zařvala, už mě nechtěl zásit. Jak jsi řekla, jsem zařvala, už mě nechtěl zásit. Ale Kotě, kdybych tě o něco poprosil, udělala bys to? Jestli no, půjdeš do kuchyně, no, kde jsi vzala ty brambory a donesla česnek, jo. Jednu tu hlavičku česneku, okay. A jenom to tam polož na linku. Eva mi říká, no tebe mít doma, tak to. No. A já říkám, doma je to v pohodě, ale horší je to, jak vylezu mezi lidi. Hele, dík no. Za cibuli. Já jsem olupala málo, že? Ne, to je dobrý. Já jsem neměla čas, tak vidíš, že držím kalhoty, ne? No. Tak to je schnilo. Ne, vždycky do toho. Jsem udělala by smurkat. Vidíš, jak jsem byla hodná, jak jsem se... Prd a ořech, Evo. Prd a ořech. Hudrovat. Tak už jí pomoct. Ne, on na mě bude koukat furt a bude si tady u toho. Pomoci. Ne, nepomáhej. Si zavazal, tak on tady to neodpustí. Já bych to, on mi to ještě zaváže zpátky. Já bych začala tím vrchním. Ne. Ne, ten vrchní mi tam právě vadí, no, otevři ho. Je. Yeah. Ne. A jo, super. Aha. Já. No, zvenčím chovod. Až se trošku uklidní. Ona to stejně chtěla, ne?
se na mě zlíte, nemysypeš cukr mezi půlky. Ale taky jsem ti pomohla to No, vysmrtá. Teďka mám mochito v zadku. Mochito mám v zadku. Snad není možný, ty logo. Já jsem ti tam nedala teďka to. Teďka si to mochito podáš. Jak se tomu jmenuje? Mátu, Mátu jsem ti tam nedala, ona prý má v zadku mochito, co jsi to tam dal? Ještě jsme to měli dát Mátu. Já jsem si to sundala na tři čtvrtě, protože tenhle ten okurka mi to zapnul vop. A pak mi to zapneš ještě jednou, ale normálně, já se z toho chci naučit dostávat. Aby až mě jednou odvezou opravdu, tak aby jsem si z toho mohla sundat. Ale napřed si jdu osprchovat ten cukr v zadku. Na, chceš malou bubličku? Ne, nechci. Kolik ho chceš tak oloupat? Já nevím ještě, počkej. No, trošku víc, to je málo. Je nás mnoho. Vidíte to, že jsem udělala všechny chlebíčky, já jsem viděla, že ráno budete mít hlad. Bylo, že? Jo, to je pro tebe tyhle, já ti je dám do vody, jo, aby tě nesčernali. Čím si dám chlebíček? Čím si dám ten chlebíček? Já si je dám na kostičky, víš? Můžu? Hlavně ne s buštama. Ne, s buštama si je nedám. A já nevím, čím si to mám dát. Dívejte se, to bylo překvapení. Ale tady to jsou bomby. To tam je prázdný do ty lednice. To je normálně. To jsou fakt bomby, no. Dneska neviděli jste kapesníky? No, tady. Ta dáma jsou pod tím. Tady jsou. Měnila. Ještě, Vlado? To jsou bomby. Ještě tak tři. On se to nezdá, no to bude hodně. Byla aspoň sranda konečně po dlouhé době, ne? Můžu? Že jo, Honziku. Bavil ses? Já jo, a ty? Já každý den tady. Nejlepší. Jo, to já se snažím od začátku, co jsem přišla. Někdy mi to jde a někdy to jde stěžka. Ale včera byl nějaký divný den, že celý. Ne, Romana byla divná. Znáš ji? Ne, a ty? To mi nic neříká. Se omlouvám, ale to mi nic neříká. Já vůbec nedávám úkoly, hoši, víte, že to bude pluser, jo? Co? Že vůbec nedávám úkoly. Jaký úkoly? No jaký? Ježišmaj. No. To neděláme už nikdo, no. Ne, musíme. No, tak se jde věčně koupat vždycky, ty logo. Ptaj se tě. No, můžeš žádat, jestli se ptají. Jo. Dokonce Tomas si roztrhal knížku. Prase, a řekl, že mu ji někdo ukrát. On si ji roztrhal přede mnou a pak řekne, že mu ji někdo ukrát. Vážně? Nebo... Jo. On si ji roztrhal přede mnou a řekne, že mu ji někdo ukrát. Že ji nemá, no. Tak víš, že... Protože oni leží v posteli, nevíš? Nevím. Se na něčem domlouvají. Romana, s dlouhýma... Ale jí to vadí, když řekneš socialistickou pionýrku. Cože? Tak jako když tu chvíli tak působí, tak co mám dělat? Z ničeho nic bych si to nevymyslel. A počkej, a proč jsi zrovna socialistická? No tak protože nepamatuješ si v pionýru byli takový ty. Jako, no. Když se hra budíš, jo. Ale prostě mě si plete s tím, že nejsem dítě a nemám rád, když mě někdo vychovává. Já ti to neumím popsat, to je víc toho. To je taková ta věc, co mi na ní vadí hodně. No, to je protože ona... Jo, že ona si myslí, že to a tyhle... A to je zbytečný. Ne? Ona to ví, já jsem jí to říkal. Patent na rozum a na všechno. No. A kolektivně, jo, a tady tyhle ty věci, jo. Já jsem teda spíš na ty dvojice. Vždycky mě napadne něco vymyslet ve dvojicích.
Já to vím, že narážíš. Ne. Ne, já mám taky rada dvojice. A nejlepší dvojice jsou vždycky s Pavlínkou. Tvoříme dvojice. Nebo nejradši mám. Co ti na tom vadí? Mě, no prostě, mi, já nevím, mě to přijde hrozně dětinský, co no, ale jako dvojice. Tak, já vím, ale tak chtějí něco dělat sama. No, ale zrovna moc... dvojice. Tak trojice někdy, občas vyšla na trojici. Stejně vymyslím nějakou dvojici. Chceš je nakrájet nějak podelně, ne. Nebo? Ne. Takže musím stejně restovat naraz, víš? A no. Na tom výpeku orestu cibuli asi jedám bokem, abych nemusel zbytečně olej. Ono to je chutnější, víš? No a ne, na kolečka ti je nakrájet. Vlado, já se zvědavá. Na tvoje chlebičky. Já už někdy chlebičky pím. Tak můžeš. A dívej, na, tady máš. Já ti dám širok. Ne, já myslím ten česnek. Ne, česnek ne na kolečka, to já potom dávám. Tak mi dej ty špekáčky. Tady pojď. Zase. Můžu ti ukázat, jak no. Nesmí být moc tenký, nesmí být moc tlustý. Okay. Takhle, jo? Takováhle tloušťka, jo? A nebo ještě počkej, můžu zkoušet? Oni by to vybírali, viď? Já to udělám tak na takhle, no. Tohle je moc velký. No, víš proč? Protože oni by to vybírali. Jo. A ono toho moc není. Jo, takhle. Okay. To je hrozný, já mám rád tyhle ty věci. Tak si vem kolečko. Ne, jako teď na to nemám chuť, jo, ale že mám rád tyhle ty věci. Mm-hmm. Jak jsi přišla, tak jsem sněd skoro všechny. Bursty, godhaj, tyhle nezdravoty. Tobě to nepřijde, ale já, když jsem to třeba tohle neseženeš venku koupit, bušty, aha. Jo, tyhle ty věci, to ti tak nepřijde, chlebíčky a takové věci, to prostě venku není, jo. A ty seš na to zvyklá, a když přijdeš, tak ti normálně se úplně rozbolej zuby, jakou máš na to chuť, jo. Teď chleba, jo, třeba ten chleba tam není, jak máme my. Jo. Tak musíš ty veky furt a to se nedá. V ruském obchodě, že oni mají tam ruský obchody, aha. Ale tam koupíš třeba litevský nebo takhle. A to je jakoby ta černá kostka, ten moskevský chleba, víš? Jo. Jo, ale to není ono, jako já chci ten kmínovej, nebo tak, jo. A zneumívejte ty talíře, když je tady na tom myčka. Co je? Jo, nákup. Šel nákup. No, tak teď už budou stejně bude buřguláš. Teď už dělám buřguláš, tak bude buřguláš, jo? Mm, no jasně. Už teďka mám to tady na to.
Teda nic moc? Máš tady trošku hlapat. Mhm. Jo, dám. Taky žitačku. Jo, fakt. To ti někdo pomohl. Ne, já sama. Já ti nevěřím. Jo, já sama. Pojď to si vzít. Jdeme jednu do fotografie. Chceš nákup, jo? Tak, napiš brambory. Brambory napiš 6 kilo. Pavlínko, chce? 6 kilo, jo? Tak. Hmm. Kuřecí prsa. Vlado, dej si. 2 kila, já nechci, děkuji. To je všechno, co přišlo? To je ten zbytek, víš? To jsem psala včera na oslavu. Hmm. Kolik prsou? 2 kila. Stolní olej, prosím. Napiš 4 litry. Já dlouho na něco chuť. Hmm. Jsou výborný, jsou máslové. Jogurty, prosím tě, napiš zase ty koňák a takový, co máte rádi. Mléko 6x. Smetana 10%, 3x. Bych chtěla to kuře udělat jeden den. 33%, taky 3x smetanu. Kuře, chceš úplně kuře? Mm-hmm. Jaká byla teda ta třetin, 33% a... 33 je na šlehání a 10 je na vaření. Takže chci k tomu mrkev. Malý moment, nezapomenu, já vím. Rajčatové pyré, napiš 4x. Vařím u tebe. Tak, česnek máme, cibuli máme. Cibule kilo. Česneku jaký? Máme tam. Mrkev kilo. Celer kilo. Ne, celer ne. Celer napiš 3x, oni to donesou ty 3 hlávky, jo? Ty 3. Ty tě budu motat, víš, tady nebudu. Porek 1. Ty tortily. A to mexicky uděláme? No. Napiš caciky, koření, caciky. Bílý jogurtu je. Caciky. Majonézu nesmí nikdo sníst. Hmm? Je tady. Tady je majonéza. Tak mi napíšem, ne, ještě jednu. Chci udělat jeden den musá kuřeckou. Caciky. Ale jestli je to v těch sáčkách, napiš ty caciky 2x, jo? Jestli je to sáček, napiš do závorky, oni to dávají to. Jeden bílej jogurt. Vepřové párky. Jogurty dvakrát, když tak ledovej salát, já udělám nějaký ten sád zeleninovej. Zamaž mi to růženo. Celá napíšu 3 kusy. Růženo. No, někdy to bývá 3 kusy, to je lepší. Porek 1, to vědí, mrkev kilo. Ledovej salát. Budete chtít svíčkovou? No, tak to ne, když je tam. Kýtu jsme napsali. Zepřové párky, průběží párky. Kde si? Brambory, kuřecí prsa. Tak nechceš domů, jo? Napiš tady ještě vepřová kýta. Ne, tady budu
radši sedím. Napiš, vejde se ti to tady ještě v masu vepřová kýka. Na to napíšu zvlášť. Dobře. Potřebuji mrtě. Je. Jo, je, jo. A mi ji nezdělal on. Napíšu dvě ty. Jo. Hrášek plechovce. Jo. Juicy napiš, prosím tě. Víte, že to je na jeden den. No. Juicy, třikrát banán, třikrát mulťák, třikrát pomeran. Juicy napíšu za chvilku, teď píšu. Jo, dobře, pojď. Já nevím, jestli šunka sejrá. Napsala jsem. Jo. A to kuře, Vlado? A já jsem napsal prsa. Já chci kuře, já nechci prso. No, ale víš, kolik těch kuře? 11, 10, musíš 2,5. 9, 11. 9, no, takže... Já se toho kuřete vzdám, takže dvě velký kuřata. Ale musíš jít. A ty mi je naporcuješ, jak ti řeknu, když já jebu chtít. Tak to už je potom lepší koupit rovnou švrtky. To už je máš na švrceny a oni už to dneska dělají, no, že máš švrtky. Víš? Kuřecí švrtky. No, a vlastně jeho kuře už naporcovaný. Vlatko, mám... potřebuješ něco na knedlíky nebo máš ten prášek? Ne, knedlíky, já knedlíky dělat nebudu. Rejže, kolik malý moment? Můžete na chvíli mlčet? Rejže tu je. Prosím tě, buď tak hodná, napiš pene, napiš čtyřikrát pene, jo? Já už nechci. Děkuju. Tak já nevím. Už vím co. Anglická slanina, udělám carbonara. Anglická slanina. A napiš tam anglická 300 gramů stačí, 300 gramů, jo? Udělám karbonára, podívám se, kolik je špaget. Víš kuře? Jo? Tak já nevím. Máš radši čtvrtky nebo třeba slavníko a takhle? Hmm. Ale připadá mi, že teď prosím tě, napiš... Na karbonára. Aha. To já udělám, tady z tohohle, já umím karbonára. Tak se nedohodli, co se bude vařit. Vlado, teď my jsme se nedohodli, co budeme zítra vařit a máme... Já vím, ale já musím počítat vždycky dva dny. Já počítám, víš? Oni pak rozhodnou, jestli jo, jestli nám to dají všechno. No, takže já to kuře udělám, když tak za dva. Tak uděláš příště, no. Pak jo? Prostě příště mi diktuješ ty. Protože já chci z rejží, jako. Tak škrtni kuřecí prsa a napiš tam dvě kuřata. Jo. Dvě kuřata. Škrtni kuřecí prsa a dvě kuřata. No. A naporcuješ mi to, jo? No. Já, oni už mají ale kuřecí čtvrtky. Ale já chci stehno třeba. Nechceš stehno? Jo, chci, víš. No a u těch čtvrtek dávají hlavně stehna. Tak já třeba napiš kuřecí čtvrtky. Nemusím křídla. Oka. Jo. A prso je suchý, takhle. No, tak jo. Tak dej kuřecí čtvrtky, ne kuřata, ale kuřecí čtvrtky. A kolik? Po kolika to v jednom balení bývají po čtyřech, tak já nevím. Tak tři balení. No, a upečeš je tři. No. Tak zítra budeš dělat teda ty kuřata, jo? No, jestli to přijde, tak když jo. Bude hlad, tak já na večeru udělám karbonára. Nějaký banány. Okej. Okay. A pečivo. Kde je tady to ten talíř tady? No, ještě ti měli dát roubík, aby jsi nebyla chvilku slyšet. Takže my sníte smetany, protože potřebuji ty karbonára. Nejezd bušty, je jich málo. Rolíky. Já vím, ale číháš. Číháš. Jak se jmenuje Závěr? Já vím. Závěr. Jo. Já tě neseřbu, jak ty mě, že ti lezem do kuchyně. Neboj. Vajíčka. Vajíčka, tam nejsou, na ty vajíčka. Vlastekla, to bylo strašný. A Láďa ti šel hezky říct, že chce máš výkačky, ty jsi ho tak seřvala. A to už jsme chtěli i schválně jít, ne? Tam jsi za Romanu. Zeptej se a on že... To bylo strašný. Ale větší sranda byla, když šel Láďa právě, víš? Že na Láďu tak hnusná nebejváš. Kdybych šel já, tak mě seřveš. Ty jsi... A ještě jablíčko. Já jsem ty jablíčka dostala 20krát, chápeš? Jo, jenže jsi nakecala ty větrníky a větrníky nikde. Místo těch větrníků, protože ty kolečka nevidíš? No. No.
A ty už já samozřejmě hrozná zima. Nechává funu. Je tam lidi, hostice, tatarka, všechno, kečup, pálí, napíšu. No, na sex jsem měla chuť včera, proto jsem byla tak protivná. Jo? Jo, víte, proč byla Romana včera protivná? Protože měla chuť na sex. Teď to přiznala. Jo, tak to bych mohla být protivná celý měsíc už, ale. Ale já jsem měla jenom jeden den chuť na sex. Jenom jeden den. Tak tady měla někoho slovit, tady no. Je takový výběr mužů. Jo. Pavlí, nechci otevřený, prosím, a podívej se. Na sex, ne? Máslo, no. Dobrý. Máslo. Sortice. No, tak jí napiš jednu. Je tam půlka nebo čtvrtka. A cibule štípe. Protože jsem v práci, no. Co mám dělat? Síry mazací mám napsaný. Pomazánkový taky. To jsem bez sexu, šunka, ženská, která to salám, potřebuje, ne? Hermelín můžeš napsat. Fajíček je dost. Ale to včera bylo poprvé, co jsem měla tady chuť. Tatarka je na sex. Ty budeš dělávat majonézu, no. Lado? Co? Budeš dělávat majonézu? Tak když už teďka ne, protože se škrklo to a nemůže se tolik toho nabrat. Jsem mladá tak ženská. Ty tortily budou jindy, protože teď chceš kuřata dělat. Nemůžu vzít. Jo. Cože? Hej, oni mi fakt včera poslali. Špagety jsi napsala, prosím tě. Špagety tam jsou. No proč se mi to nevaří? Počkej. Já jsem je jednou objednávala a myslím, že si nezdělali. Uval. Ale já je tady nikde nevidím. Jo, já jsem špagety schovala. Kde? Já jsem je schovala, pozor. A kde? Tady doleva, ještě doleva, tam. Tam jo, špagety. Tak je nebrat, jo. Špagety jsou, co já budu dělat karbonára. Já nikdy nejistý nudle. Co nahlas? Jo. Ty nudle, jak tady mám, co mi přišli. No, ty se dají taky udělat, ale no. Já dělám. Pojď, Lado, se mnou na chvilku. Někdo nějaká drogerie, co cigarety, jak jste na tom s cigaretama, Romano? Prosím tě, napiši toaletní papíry, to... napiši několikrát. Toaletní papíry, no. Nejsou vůbec žádný. A napiši aspoň pětkrát, jo? Kuchyňský útěrky. Já jsem to bystočný vlád, ale nevím, jak si dobu na záchod. Naše cigarety jsou troje a Lucka přestala kouřit, tam jich je dost, že my točíme to. Já to máš vlastně jenom, ne? Ústní voda, je tam ústní voda. Jsi zkontroloval všecko, co potřebuješ na koupání. Jedna modrá a čtvrtě zelený. Dobrý, tak ústní voda dvakrát, no. Já si vyplachuju ústa. Hubu. Hubní voda. Jdeme si promluvit, Láďo. No, asi jo. Asi jo. Tak co, jak se včera cítil, když jsem o tobě znala? Dobrý, tak sranda. Prosím tě, jak se mi to přijde na včera na oči. A psala jsi včera? Mm-hmm. Možná tu drogerii budu brát zvlášť, protože ty barvy. Jo. Tam je napsaný a tak. Okay. Že vše, tak ti napiš. Vyčovací obrovsky, Niky, ty senzitý. Jo, ty nejsou, no. Ty růžový. Napiš je tam dvakrát, ty růžové senzity. Jsi to napsala. Vypadám dobře v té kazajce, sluším? Určitě, pasuje to na tebe. Tak super, konečně jsem našla outfit, který mi sedí. No. Když bláze, tak bláze. Pečivo máme, šunka, klasika, věci máme. Co je tady ta šunka? Párky, já jsem zjistila, že já už jsem si tak povila, že se v ní i podrmu. Marmeláda, všechno je, jo? Měla by co česnek, Vladko? Jedině, že jsem nepřišla, jak bych přišla na záchod. Dobře. To mi hrozná zima dneska. Ua. Koupil mě, dobře. Já nevím, to čínský nádobí máme taky vrátit. Prosím? To čínský nádobí. Zatím asi ne. To bylo speciálně na suši a možná nám ho ještě nechají. Máte ještě někdo nějakou rekvizitu krom lajky?
Ty brambory. Jo, už si mi vaří paráda. Vadí ti to, že tu budu stát? Ne. Já dám. Tam dáváš pomodoro? No tak nemám nic jiného. Proto. Mm-hmm. Já to dávám všude pyré. To byste se mnou ale museli chodit celý den na toaletu a museli byste mi pomáhat, kdybych neměla ruce. Protože bych se nemohla utvát. Zaskovám pár žvejkaček. Mm. To já bych se chtěla. No, protože já prostě na mě nikdy nic nezbyde. Open here. Open here. No prčic. Ukaž. No prčic, lumi to. Ty kogo, to smrdí. Jak to špíchá. Ráda. Si udělám prstíky. Já chci do ní taky. To je zvláštní, většinou chtějí všichni ven a já chci do ní. Já to asi no, ale tak u tebe je to nějaký sexuální něco, viď? Co? Sexuální. Ne. Že seš sevřená, spoukaná. Ne, prosím tě. Po kom? Hádat. Po mně. No, tak rodinu uvidím, ale... Bože můj. To je divný, vy? Hmm? No, protože to máš sexuální ten podtext. Ale prd sexuální podtext. Počkej, mu ne půl druhý. Mě baví se z toho to, snažit se z toho dostat? Hele, možný, že by bylo půl druhý už zase. Možný je to. Vždyť to je neuvěřitelný, ty vogo. Zítra zase brutal. Zítra. Jak jsme tady hráli tu psychiatrickou léčebnu, tak jsem měli dát i tu kazajku, to bych si ji vzala a jela bych Velkou Pardubickou na psovi. Se to nedobře hrálo s Martinem. Zbytek se zbytkem obyvatel, jo, ale s Martinem. A co to bylo? Nebo já myslela to na tom pódiu, víš? Ne, když jsme měli to... To měli poslat na Martina, tu kazajku. Právě, že Martin byl dost agresivní. Jo. To se mi velice špatně dělalo. No já jsem to chtěla pojmout jako sranda, no. No já taky. To pojmul vážně zase. Jsme se tady vozili sanitkou na tom. Jo. No. A u nás tam narazil na dveře. Ale to, jak jsme měli tu psychiatrickou léčebnu tamhle na pódiu. Bročku. Jo. Na bročku. Si dávám tvářenku a víš, co mi řekl v pokoji? Že dneska si nemám malovat na Marfušu. Kdo to řekl? Ty. Ne, já jsem říkal, že dneska ne. Já jsem dívej, jak má překruce slova. Já jsem říkal, že dneska nehrajeme Mrazíka nebo něco jako na Marfušu. No tak to je, ale no.
No, ale Vlado, jestli drzí až vyzývavý. Vyzývavý? Ano, vyzývavý ho vypadit. Drzí až vyzývavý. Tak to stačí. Myslím si, že příští týden mě odpadnou z hlavy vlasy, protože už mi tam drží na pár chlupek. Už bych to potřeba posunout. A tak to nebudeš mít tak krátký, ne? Budu, hlavně budu mít 5 chlupů. No, taky 5 chlupů. No, a taky to nezapadá. Já se až půjdu do spovědnice, tak tam budu muset na to zeptat, jestli mě můžou poslat toho mýho toho, jinak tady budu plešat. Máš ústý vlasy na koňský žině? No, jasně. Nemáš? Ne. No, hodně jemný, víš právě. No. Mirka má hustý. Mirka má jak z reklamy. Budu mít 5 chlupů na hlavě, 9 řadama. Čuče, jak jsem se dostávala z té kazajky, tak jsem si nějak hla a to je mě to nějak tahne. Jo. Potřeba bych namasírovat od toho holomku, který se na mě včera vyprdnul. Si vzpomínám, když babička říkala, když ještě nebyly běžně ty vodovody v barákách, ne? Mhm. Ona říká, že se ještě v 50. letech, ne? Požor. Jedu. Tak říká, to bylo něco hrozného, že oni třeba chodili, museli pro vodu, jo? Mm-hmm. Teď ona už musela přemýšlet, kolik vody může nechat, kolik může dát, jo. Už měla všechno v hlavě. Máma říkala, že jako malá, pak už byli, že jo, v barákách, jo? Promiň, pak už se to běžně to... Ale že většinou jako, že měli nemám studu, to opar, víc, a teď máma říkala, já byla ne, malá, to, já byla malá a já jsem musela do toho, teď se pralo jednou týdně, jo? Mm-hmm. Jo, teď prostě, když se koupalo, tak ona říkala, když se koupalo, tak prvně samozřejmě ty děti, ty miminka, ty šly první, že jo? A říká, a teď se všichni, a říká, máma, tam někdy byla takováhle vrstva. Mm-hmm. Říká, to bylo hrozný. A babička řekla, když jsem se ptal, neříkám, co považuje za největší vynález 20. století, tak ona, tak jsme čekali, že řekne televizi nebo něco takového. A ona ne. Ona řekla automatická pračka. Ona řekla, tehdy se jí uvědomila, že moje babička ještě prala mnečka. Hlasem si se zádama, jak jsem se to... Říká, to bylo něco hrozné. No. Řekla, to bylo kvantum prádla a celý... Je, včera to bylo taky za chvilku a nečekám. Teď jídlo zjelena za korunu, ne? No, jasně. Hrozný, když hodíš do pračky, to bylo strašný. Tak já vím jenom, když jsme jezdívali před pár lety s Mirkou na Odlík, tak tam je jenom studna, oni tam mají maringotku a my jsme tam byli třeba 2 měsíce na prázdniny, červené srpen. Takže tam taky není, neteče normálně voda. Tam si bereš normálně do kanistru ze studny, takže taky si musel umýt nádobí, když vědě všechno. Když nebylo tohle, se nesmí jako říkat značka. Tohle, když vynalezli, to strašně ženským pomohlo. Víš, jak se mylo nádobí? Prvně samozřejmě skleničky tohle a dávalo se na změkčení vody soda. Jo. Teď se leštilo, protože vlastně zůstávaly ty, ne? Takže říkala máma, že když to udělala v obráceně, dostala takovej výprask, jo. Protože a nakonec šly hrnce, jo? Teď se slejvalo, to bylo. No jasně, ještě já si jako malej pamatuju, na Vranovské v Brně bývaly takový dvě velký, to se vytáhlo, ty kredence, a v tom se to dělalo, to bylo strašný. Viděla jsi to někdy? Ne, to bylo strašný. Ty ženský se nadřeli příšerně. Jo, viděla ty kredence, jak tam byly takový ty. No, prvně byly takový ty velký kruhy. Ty kruhy, no. A v tom byly buď plecháče, nebo potom už teda první ty. Jo. Ty brambory budou se takovou chutnat. A když na Pavlačákách dělali prostě, jak znáš, takový to plechový, jako umývadýlko na vodu, tak to bylo běžný. Když vlastně zítra to roztočíme drahoušku, jak jsou na ty Pavlače a jdou pro vodu, tak to bylo typický. No. A to ještě bylo něco. To mě to je docela, se na to ráda podívám, to zítra to roztočíme. Proto ono dneska to zní divně, ale ty lidi, vím, že máma, tak já byl hrozně malý, já měl 4 nebo 5 roku, když se máma stěhovala v Brně do Líšně, ale oni se ty mladí lidi chtěli stěhovat do těch nových paneláků, protože dneska chcou všichni do těch starých zástavy, protože se jim to líbí, že je to pěkný a všechno. A máma řekla, to byly vlhký baráky, schnilý. Říká, v tom nikdo nechtěl být, prádlo s tom neusušila všechno. Dneska se tomu lidi jako říkají, chcou naopak, jo. A máma řekla, najednou byl panelák, najednou prostě tekla voda, teď bylo tohle, no někdy netekla, jo. Se řešili problémy typu, proč neteče voda, jak to, že zase nejde elektrika a takový, co už dneska vlastně lidi neřešejí, že jo. Ale sranda, no. Nebo třeba v paneláku, když prostě tam, když přestala týst voda, tak byl společný záchod, ne? I v paneláku, ne? To byl takový, kdyby se náhodou něco stalo. Dneska to zní legračně, no, ale... No, to mě tak jenom napadlo, víš, jako...
A to byly ještě prvně ruční pračky. To jsi možná viděla. Jo, vím. Ruční pračka, byl takovýhle hliníkovej ten. Vím, no. Stejně se v tom pořádně nic nevypralo. Tak, tak to dáme vřít naplno. A dáme brambory. Dívej se, jednu cibulu jsem nechal, jak já jsem slepej. Bomba. Když se dělá bořguláš, tak se dělá na velký kusy. Aha. Vždycky na velký kusy. Nikdy ne na malý, jinak z toho budeš mít blenč. Mhm. Protože ty kraje vlastně ti zahustí ten buřguláš a ty musíš kousat ty brambory. No, já už je taky mám. Ale jsou to stejně nějaký divný brambory. Znám lepší teda. Ty vole, dneska je to nějaký mrtvý tady. Je to mrtvý, viď? Mně se to strašně líbí, ale... Co? To se mi to tak dneska mi to taky vyhovuje, že je to takový to... Nebo ono to dlouho nebude. Ale to asi to, jak včera byl ten úkol, že to bylo taky dlouhý, no? Jo. A mně to nepřišlo vůbec nějak na málo. Mě to bavilo. Aspoň jsem nemusel myslet. Tady přesně. Na ty krávoviny. Přesně, já taky ne. Přesně tak, máš pravdu. Tak, tady mám bramborky. To já hrozně rád slyším, když mám pravdu. To už jsem zjistila. No. Divovo, já jsem se mi prato tmavý taky. Budeš prát tmavý? Asi jo, no. Já tam nic nemám, já. Možná ti dám nějaký to ponožky nebo něco.